Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za temné elfy. Dilema z minulého dílu pokračuje, co postavíme v knížeckém paláci. Protože tady nám to ukazuje pouze jednu úroveň posádky, což jako není úplně mnoho. A ve výsledku nám to nic nepřidá. To je tohle tak debilní s prominutím provincie, že to svět neviděl. Tady je sídlo a tady je sídlo. Tak roztahalý, hlavně tohle jako. Proč to není třeba tohle, takhle? A tohle je součástí. To je divný, je to divný. Každopádně v pevnosti, tady je taky jenom jeden. Zajímavé. No postavíme to tady. No postavíme, uvidíme. Já tady budu muset nechat jednu armádu. Protože ta poslušnost je tady příšerná. Ona teďka vznikne vzpoura, takže se to zlepší víceméně, ale necháme tady jednu. Doufám, že vznikne někde tady, že ne až tady. To by bylo blbé. No. A co ty? Z tebe bude muset taky něco vycvičit. A pak jednu armádu přesuneme sem do železochladu, který budeme muset dobít. A tady všude můžeme stavit spoustu věcí, ale já prostě nemám peníze na to. To je na tom to nejhorší, já nemám prachy. Kde máme našeho pokladníka? Hele, 10 000, paráda, to musíme získat. Ve válce jsme s Loternem a já jsem koukal na diplomaci s tím, že s kultem rozkoší můžeme uzavřít konfederaci. Problém je, že kult rozkoší je na tom tak blbě teďka a má pouze dvě sídla, která jsou navíc na hranici s Loternem a Hexoatlem, se kterým vedou válku, že si myslím, že by nám to úplně asi jako neprospělo. Hele, Lotern válčí se všema temnýma elfama, no, skoro se všema. Bylo super, kdyby válčil s Hexoatlem, ale s tím má evidentně dobrý vztahy. S nikým si vztahy nezlepšíme, to je na tom to nejhorší. Otázka je, jestli uzavřít tu konfederaci jenom jako kvůli hrdinům. Problém je, že zase když tu konfederaci uzavřeme, tak si zhoršíme vztahy třeba s těma chmurnýma državama, se kterými bychom mohli do budoucna něco mít. Já to zatím nechám takhle, nic stavit nebudeme, vyčkáme a uvidíme. Jak jsme tady na tom? Tady je Elizabeth, to je chrání. Musíme znovu vybudovat paseku zášti. Na to asi padnou všechny naše finance teďka. Takže proto víceméně nebudeme nic stavět. Musíme vydržet na paseku. Máme víc, my jsme silnější než Lotern, lehce. Jenom Lehoulince, je taky vyrovnaný víceméně, ale otázka je, jestli chceme proti ním teďka jít bojovat. Já teda nechci. Dobře, vzpoura. Vyvinuli jsme novou technologii bičování. Super. Do 8 kol mám zlikvidovat Tyrioda, jo? Master of cruelty. Tyrant. Problém je, že on nemá žádnej... Že on nemá žádný hrdiny pořádný. Takže je mi to víceméně na prd.
Tohle z toho. A Malekite. Karfur ale má... Stíneš to? Vypadá, že jo? Vypadá, že jo? To je paráda. To nám to vyšlo docela hezky. Vezmeme... Otroky. Dobrý. Co ti dáme, hele. Ten toho má, to je neskutečný, kolik ten toho má na výběr. Možná až příliš mnoho. To je hezký. A možná bych potřeboval zlepšit jednotky. Co my máme? Máme fakt takovou s ním pořád základní armádu, což je docela blbé. Už jako hodně vylevledou, ale furt je to základní armáda. Nemáme ani jezdce. Hydry, nic, rytíře na chladnokrevných, nic, nic. Možná vsadíme na něj? Tyjo, já bych chtěl všechno. Tohle, nebo tohle. Mně se líbí tohle, nebo tohle. A nebo tohle případně. Vylepšíme armádu. Budeme se držet vylepšení armády. Ty jdi zpátky do tohohle. Tak. S tebou. Tak bychom mohli lehce něco postavit. Třeba... Růst. Ne, růst máme už. Příjmy generovaný. Co? Možná jezdce na verbování. Tohle. Bude víc prašulí. A tohle musíme zabrat. Minus 5, tady je hrozný ten pořádek veřejný. On to možná trošku vylepší ten. Malekit, až tam pojede. Tak, to je jedna věc. Technologie. Co si dáme? Samý harpie. Samý čarodějní elfové a harpie. Tady se stavíme, ale tady... se usadíme. Nebudeme lovit poklady. Rovnou se usadíme. Tak. A musíme veřejný pořádek vylepšit. Ustálit to tady trochu. Je to tady hrozný. Jo, my jsme taky displeased, ale neboj. Co tady můžeme postavit v Clarka Roundu? Tohle určitě, takže nám zbývají dva sloty, takže ještě dvě budovy. Takže něco z tohohle.
Pravděpodobně bych tady stavil tohle. A nebo tohle. Asi začneme tímhle. Jasně, dobře, dobře. Taký cenově dostupnější. Prachy, no, prachy nemáme, to je prostě problém. Věčný problém, hele, tohle se nám zlepšuje. Výborně, my musíme vylepšit ty vztahy s těmahle zbývajícíma frakcema. A připojit je k sobě. Chmurný državy. Kulturozkuší je, ten je zabitej už. Mně by se líbilo, víte, co by se mi líbilo? Další hrdina by se mi líbil na sbírání pokladů. No tady je docela málo moře, ty bláho. Musíme projet takhle, no. Kolem tohohle sem, dolů. Další šlechtic, teda. Ne hrdina, ale šlechtic. Chybí nám! Kolik 24? Ojej. Taky nemůžeme. Co admirál Furion? Co s tebou můžeme stavět? Tohle můžeme stavět, jo. Přijmi skořistí po bitvě, oběti za jiné plní. Já tohle vůbec teďka nevyužívám, ale tak ono ani nebylo v podstatě potřeba. Jak jsme na tom vůbec? Jsme doplněný nějak? Jsme doplněný. Armáda tady je. Dobře, necháme to zatím bejt. Uvidíme. Ale šlechtice novýho bych naverboval teda pro sběr pokladů. To myslím, že je potřeba kvůli příjmu, no. Jako jinak to asi jde. Jo, přidat se do války proti Hexoatlu, jo, to víš, jo, ne, sorry. Sorry, ale s váma už je to hodně špatný, teďka už to nemá cenu. A vstupovat do války s další frakcí, i když přece jenom je furt na jednom místě ta frakce a nehrozí nám tak útoky jako z jiných směrů, i když, jako zase na druhou stranu máme otevřený celý pobřeží, jo, takže útoky hrozí ze všech v podstatě směrů a stran, ale hele, veřejný pořádek plus 3, kurvkur, veřejný pořádek plus 1, vy jste šikovný, vy mě děláte radost normálně. Jo, ty jdi prosím tě, sem. To se mi teďka úplně jako extra tak nějak nehodí. Tak, příští kolo snad, doufáme, 10 000. Hele, tady je poklad, super. A tady je poklad, to je super, tady se to respawnulo všechno. Tady je taky poklad. To znamená, v Hagrefu dáme novýho šlechtice. 4, 9, 5, 10. 50, meč a štít. Mně se líbí ty meč a štít, než meč a kuše. Dobrý, strateg, co máš? Rychlost pohybu po mapě kampaně, ideální. Ideální, hele. Tak, výborně. Malekit. Není tady řeka někde? To byla někde řeka, ne? Byla. Tohle je ono? Ne. Je kvůli brodu nebo kvůli mostu. Říkám, jestli jít sem nebo sem. Nevím, si asi pletu s něčím. Nevadí. Tady to si to musí srovnat, ten pořádek, tam je to hrozné. No já v podstatě můžu pro poklad s tímhle. Náklady na stavu pro všechny budovy, přímo ze všech budov. To je super. Ale stejně to, tuhle potřebujeme. Tuhle stejně potřebujeme, protože tady si nechává místo na tohle, že jo. A co to je tak special?
Veřejný pořádek plus 2 celá frakce. Aha, tak to by stačí, hele. To by stačí. Úroveň šlechtice přidá verbování plus 2. A když dáme Malekitovo tu ten skill, tam má taky plus 2 úroveň pro šlechtice. Kapacita místního verbování plus 2. Paráda. Dobře, tak jo, to chci. Samozřejmě tohle by bylo taky fajn. Jo, tady máme přesně tohle a tohle, takže v Clarkarondu děláme tohle a tohle. Dobře. V Clarkarondu to teda ale můžeme už teďka, ne? Myslím, že nemůžeme, tam je to levnější. Tady můžeme veřejný pořádek zlepšit, což bych chtělo, protože tady je to katastrofální, tady je to minus... to je 89 minus 4, dobře, to je v pohodě. Ale potřebujeme tady tohle. Určitě vylepšit obranou pozici. To samý bude potřeba tady. To bude hodně takový místo, na který budou dělat nájezdy. Tohle to potřebujeme. Tak, výborně. Výborně, výborně. No, bude to chtít ještě pak v budoucnu někdy zapracovat na armádách, protože teďka v podstatě všechny ty armády jsou tvořeny základními jednotkami. I když oni jsou silní, že jo, v nějakých těch našich obraných postaveních, tak se vyrovnáváme nepřátelským armádám, ale bude to chtít i nějaký draky, hydry, ty jezdce a takovéhle věci. Obzvláště pro Malekita, který stále jde s tou svou základní armádou. Veřejný pořádek, Helidor! Výborně, to si mi líbí tyhle ty vlastnosti. Nedojedem tam, samozřejmě, proč bychom tam měli dojet, že? Tohle kolo, proč bychom tam měli dojet? Tak jo. Plus 4 už. To je paráda. Pevnosti to bude chtít tohle. Tady je trošku větší posádka, tak aspoň něco. Paseka, určitě kůže a určitě tohle. Takže takhle, Helinor, takhle, Elizabeth, ty máš kolik? Ty máš 19. Vy by to chtěl přidat ještě jako jednotku trošku, co? Já si to furt pletu, oni nemají globál. Mají globál, přístup. Oni nemají globální verbování. Nebo to nemá jenom ona. Tyhle asi zpátky, tady není potřeba, abys tady oxidovala. Tak. To se postupně zhoršou ty vztahy, což je jasný. Proto tam posíláme Malekita, který ale bude potřebovat ještě podpořit. A čím ho podpoříme? Pravděpodobně bych ho podpořil Tehekiš. Tou bych ho podpořil. Asi to tak uděláme. Pojď. Jsou bestie. Zabydlený u nás. Ajajaj, bestie, ajajaj. A to je všechno asi co? S tebou tady zůstaneme. Ty máš ty jezdce, rytíři na chladnokrevných. Co kdybychom je prohodili, když tam budeme teďka s Malekitem? Co kdybychom udělali to, co jsem chtěl udělat? To znamená zbavit se nějakých
dvou těch střeleckých jednotek a dá tam ty rytíře. Jo, to by šlo, co? To by šlo. Hlavně na to nesmím do příští epizody, nebo do příští epizody, ne, do příštího kola zapomenout. Což je samozřejmě možný, že? A vysoce pravděpodobný u mě. Vůbec bych se tomu nedivil. Co pak tam asi dělá klut rozkuší? Verbuje trošku jednotek, se mu to zvedlo. My jsme navíc ještě objevili strašně málo frakcí zatím, takže nemůžeme ani moc obchodovat nebo něco. Diplomaci, to jsem chtěl se podívat. Kurnovi lovci. Chaos tady blbne. Tak, konečně je to naše, svitek moci ještě ke všemu, paráda. Teď kam, hele? Zkusíme to tady? Já mám pocit, že tady nikdy nic nebylo, co? A ono to nikam nevede hlavně ani. Takže ne, jedem zpátky. Jedem na jich. Tak, Malekite, pojď vyměnit. Třeba tyhle dva. Za tyhle dva. A ještě bych potřeboval jeden šípomet pro Malekita. Tu pravděpodobně dáme za jedny kopíníky asi. Stavíme tohle. Stavíme tohle. Máme ještě slevněné stavění, ne? Náklady na budovu pro všechny budovy. Stavíme tohle a je to. A je to. Stavím ty drahé budovy. Protože na ty nikdy mít nebudu. S touhle ekonomikou tady. Potřebuješ taky tohle, když tady děláš veřejný pořádek, kamaráde. Co tady je? Tady není žádná surovina, nic. Nagrár a Shagrat musím ještě zabrat. Co tady ale? Co tady? Co s váma? Udělat to jenom ekonomicky? Růst, příjmy z obchodu, příjmy z otroků. Tohle, tohle k ničemu, tohle. Tohle a tohle tady postavit asi, já nevím, no. Možná bychom s tím mohli naverbovat jeden šípomet a pak ho předat Malekitovi. Jí nechat dva, to je takový základ pro tu naši armádu, mít vždycky dva šípomety. Ono, jeden je sice fajn, ale nic moc jako sám o sobě neudělá. Nebo jako udělá, ale když jsou dva, tak je to paseka. Daleko lepší, když se správně využijou. Takže bychom mohli udělat. Peníze, peníze, chybí nám peníze, prostě prachy nám chybí, no. Nemám prachy. Všude můžu stavět jenom ty ptákoviny, ale já úplně asi nechci. Okruh ničení, hele, to je takový, on je takový zabezpečený ten okruh ničení, takže tady bychom mohli postavit třeba tohle, generovaný příjmy asi. Taková zoufalá budova teda, ale už nějaká budova spíš, když nevíte, co by, tak to postavte. A počkej, Tyrion, what the fuck. Hele, můžu já uzavřit. Uzavřít mír s těma blbounama. Jestli s nima nechce moc bojovat.
Hlavně, protože tady nemáme pořádný armády, máme Elizabeth teda tady, ale to asi úplně nebude stačit. Tady nic nepostavím, protože tady nic není, hlavně totiž tohle, to je jediná budova. Leda. Ale může to být dán, když tam nebude zavazet ten nápis. Nemáme prachy hlavně, to jsem si teďka uvědomil, že mám 32 peněz. Co bychom ti dali, ale hlavně? Máš 3, 4, to je dobrý, pak máš ještě takovouhle jakousi pěchotu, to je dobrý. Jízdu, jistce ti dáme, jistce naverbujeme. Pak. Dobře. Dobře, necháme bejt, uvidíme, co se tady vyvrbí z tohohle joudy. Kam on dojede? Jo, on dojede tak, že mi dojede až na Furiona, aha. Ale počkej, on je v postavení, jo, tak nedojede, nemůže to, on nemůže zahájení bitvy, jasně, dobře, je v pohodě. Ha, sakra. Jako asi bychom ho porazili ve spojení s Elizabeth a... tou archou, nevím, uvidíme. Čí nám je štvát trošku. Trošku hodně. Jestli by to chtělo nějak ukázat, jakože... A jo. Já jsem měl věc s tou Elizabeth, sakra. Já jsem si měl věc. Aby tam byla, to bylo jasný, že tam pojede. Prkínka. Teď jsme kolo v podstatě po zádu, nebo dvě kola, protože... On má náskok. Teď se budeme muset s archou stáhnout a tím pádem přijdeme o tu otrokářovou pozici. Ale náklady na stav budov, to je super. To je tady co? Tady je Helinor. Dobrý. Elizabeth, ty musíš vyjet, hele. No, tady stále ztráty jsou. No, ti dám no. I cannot. Jak to, že on může jet jenom takhle? Jo, protože ta archa to tady zabírá. Když ji pošlám sem, tak bude moc zajet až za ní. Nevím, myslím si teda, že něco jako černá archa, což je věc, která jako je uspůsobená takhle k nějakému plavení se po moři a po oceánech by měla být rychlejší než nějaký hrdina s armádou. Nebyla to chyba? Nebyla to chyba? Si tak říkám, jestli to náhodou nebyla chyba, protože kolik on má? A hlavně, co on tady má, ty bláho. Jak jsem nehrál... No, vzešení elfové jsou vlastně jediná frakce, za kterou jsem nehrál ještě v Warhammer 2. Tak vůbec neznám ty jejich jednotky, tak nevím, co je silný, co je slabý, ale tak jako dá se to tak nějak jako asi odhadnout. Přemýšlím, jestli bychom to ubránili. Kolik tady máme? 13 regimentů. A ne úplně asi blbejch. No, nic moc. Tady máme 6 regimentů. 9 regimentů. To bychom neubránili. Bez šípometů, ne. Takže nic, já jsem přemýšlel, že bych to ještě nahrál, tu pozici, ale... Co kdybychom... udělali jednu věc? A to, že bychom se vykašlali na Malekita a jeho cestu do Železochladu. Poslali tam tuhle joudu. A s Malekitem se vydali na jich. Na výpravu proti Tyrionovi. I refuse
asi bychom mohli. Asi bychom mohli, hele. Tím pádem ale teďka Malekith nebude mít super nový jednotky. Tyjo, 455 za kolo, to je moc. Stíny. Máme si harpie, nemáme sice ještě vůbec vylepšený, ale zkusíme je. Uvidíme. Uvidíme, jak nám to s tím půjde. Ale taková lehká, ta lehká jízda v podstatě. Přemýšlím, jestli má cenu stavět něco teďka, nebo spíš budeme šetřit peníze. Tady určitě nemá cenu nic stavět. Dobře, tohle odklikneme. Změna plánu teda. Tohle odklikneme, dáme poslední kolo. Uvidíme, co se stane a to bude pro dnešek všechno. To bude pro dnešek vše. Uvidíme, jestli zautočí. Asi zautočí, když jsme mu vyklidili pozici. Obléha! Jako takhle, kdyby tam zůstala archa, já úplně přesně fakt netuším, jak to funguje, jestli my dostaneme jenom ty bonusy v rámci jako ty kouzla její, anebo jestli nám poskytne i ty svoje jednotky, já nevím, já jsem s tím ještě snad nebojoval, možná jednou. Možná když je vedle hnedka, když je blízko, tak nám poskytne i ty jednotky, asi jo, musíme, to zjistíme prostě, no. Dostáváme zase misi na porážku Tyriona, tentokrát 12 kol. Dobře, Tyrione, sem dosáhneš. Takže my se vydáme sem, hle. Tak. A s tebou se vydáme semhle? Máme přístup? Nemáme přístup. Musíme přes ten les, což je na prd. Dvě velké armády se stahují nad Tyrionem. To ví, že tvoje power grows, to ví, že jo. Tady asi nic moc není potřeba dávat. Kde jsou další poklady? Tady až, na jihu. Tady je poklad, hele. Co kdybychom ji tam poslali, jakože... Jeď tam, hele. Na tebe zapomenu. Oh boy. Zpět. Uf. On má pochodový ještě ke všemu, tak dobrý. Tak to by se prostě na ten rých nedostane, protože jsme v obklíčení jeho sídlama, ze kterých vždycky vyjede nějaký Jouda a zabije nás, že jo. To je prostě, a tady je řeka jenom, že jo, tady se nedostaneme. Fuck. Super. No, my budeme mít v obraně pomoc od Architera stále, jestli to chápu dobře, nebo ty kouzla minimálně, tak uvidíme. Horší je, že já se obávám, že on to zničí a odjede a co na moři, že jo, bojovat s ním na moři, s tímhle systémem, který tady v téhle hře je prostě, je to most.
Zde potřebujeme postavit tohle. Ne tohle. Sakra. Tohle potřebujeme vylepšit. Kolik máme přebytek? 2. Tady potřebujeme 5. To bude trvat ještě dlouho. Takže zde postavíme tohle. Zde postavíme tohle. Zde postavíme tohle. A v Hagrefu šetříme... Já nemám tohle v Hagrefu. What the hell? Sakryš. Takhle. Takhle, dobrý, hele, necháme to bejt. Necháme to bejt, uvidíme, co tedy on zamýšlí, co chystá, co na nás vymyslí příště a... Oba je pro dnešek všechno, takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 za show Let's Play za temné elfy a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.